Yes. Dalšího videa na kanále Autofakci. Dneska máme dalšího ze série další speciality po dvou týdnech, protože jsem byl nemocný, tudíž jsem minulej pátek nemohl jít na dálnici a jindy nebyl čas. Trošku fouká, ale snad to bude v pohodě a můžeme jít na to.
Už jsem se naučil pouze. Go. Hezky. Tamhle jede ještě tenhle sled a ten by mohl být poslední. Jo. No, takže pokud se vám to video líbilo, můžete dát like, odběr nebo pošlete komentář. Já se vám loučím a u dalšího videa zase čau!